tady měl být, když se to zčerpává nově. Teď už to přisává vzduch, tak to vítalo 3 metry daleko. Když to čerpadlo je na to. No, tak vyrábí. Teď končí práce. Teďka sezóna. Příští týden jdu na posadu práce a budu mít čas na to něco. Co udělat? Jedná se o výběr nad klášterem, pracovní název další ještě P4.